Tak čauky. Tohle video jsem natočila, protože jak asi víte, že ve čtvrtek někomu začíná škola. Třeba mě začíná, dneska je středa a zítra je škola. A jste si mohli všimnout, tohle video se jmenuje Onemocněla jsem pomyšlením na školu. Protože jako zítra je škola a já jsem strašně nemocná, mám rýmu, velký kašel a bolí mě strašně, když kašlu, v krku mě bolí a tak teda. Takže jsem hodně onemocněla. Asi na pomyšlením na školu, že tam zase budeme tvrdnout celý rok, jako, tak jsem prostě onemocněla. Ale do školy musím a půjdu. Sice nevím, kdo by chtěl jako jít do školy, ale já jako určitě mezi nimi nejsem. A jakože jestli někdo taky onemocněl, hlavně, že celé jako prázdniny a tak, jsem prostě byla úplně zdravá, jo. Ale jenom poslední 3 dny školy bylo pondělí nebo úterý. A jakože jsem onemocněla. A nemůžu se toho vůbec jako tak zase zbavit. A bude to trvat, si myslím, ještě dlouho. Aspoň, že je hlavně ten víkend, protože bez víkendu. Nechtěla bych být ta, která má školu v pondělí, protože má celý týden tam chodí. A jak jste psali třeba do té skupiny Nenormální na Facebooku, že aspoň, že jde až někdo v pondělí, tak se fakt nemáte, protože v pondělí pak celý týden. Nejlepší je jít do školy ve čtvrtek, jak já třeba. A tak. Takže tak. Teda. Já teď budu vysílat živě asi ve skupině Nenormální. Možná, anebo normálně na svým účtu facebookovým. A jmenuji se tam Kikča Kocmánková, kdybyste někdo jako chtěl. Třeba si to zúčet, tam pošlete žádost, já vám to přijmu a tak teda. Takže to bude všecko. Já tady z nudy hladím máslo, takže to. Prostě a tak tohle. Ne, nedotýkám se to, je prostě. To prostě tak jako hladím. Jak můžete slyšet, jak úplně posmrkávám, protože já když se vysmrkám, pak to ještě víc a pak ještě kašlu, takže musím to Takže naše videa to bude všecko, jestli jste taky tak onemocněli a tak, dejte like. A když tak něco dolů. A teda zatím ahoj. Teda. Budu tady dělat někde díru. Už. Počkat, musím doprovat. Zatím ahoj.